Dámy a pánové, vítejte u prvního partu, teda u prvního vlogu, co natáčím. A dneska se podíváme na upuštěnou diskotéku. Ale musíme se na pár kámošů. A tím jedním je pan Romgar CZ. Pane Romgare, ukažte se nám. Kde jste? Tak jdeme pro mýho kamoše. A oni tě nevidějí. Čau. Vidíte? On se tady válem přizabil. Takže musíme jít ještě pro pár kámošů. A pak se uvidíme se u diskotéky. Ne, vlastně bude to vlog a budeme... Je to vlog z vesnice. Uvidíte všechny naše místa. Tak, toto je kostel. To je kostel, vidíte ho? Hej. Tady nade mnou. Počkej, co kdyby jsme šli první tam tudy? Jo? Tam tudy. No, první chceme natočit něco ze sídliště. No, tak střih, my se dostaneme na sídliště. No, Trhni to. tak střih, my se jenom dostaneme na sídliště, zatím šau. A jsme zpátky, tady je Roman, tady jsem já. A vyrazíme. Nejsme na sídliště, my vám ukázeme značčánu. Měl jsem si vzít, tady měl jsem za si vzít rohem. foťák a kameru. Jo. No, jsem blbáč. My se ještě k vám vrátíme, já si pak možná zkouším ještě pro kameru a foťák, abyste to viděli z lepšího úhlu. A no, Tom Team Fortress, my jsme ho nakonec nešel vydat. Nešel vůbec vydat. Nešlo mi to, tak, ale ten challenge jsme vydali. Tak se prosím podívejte na můj kanál. A na Romanův pak taky. Asi ho vyrobím. Jo a prosím, Cookie TV je nejhorší kanál na světě. Věřte tomu, že jo? Není. No tak na půl. Takže Kanál, víte, to je hasičárna. Nejhorší kanál, tak jehož kanál jsou Míšovy šílenosti, ale my tam dáváme dislike. Ano, to je, no, takže, Úplně, Vánoce, ale tam je holka, vole. je to dement, je to, Míša je normální dement. Já? Prostě je to nevíte. Takže my se uvidíme až na sídliště, zatím čau. Zatím čau. Jo a jsme zpět a jsme tady u stromu. A budeme natáčet Horse Challenge. Ale až v dalším videu budeme natáčet Horse Challenge. Ale s Lukášem. No i teďkom spíš bez Lukáše. Lukášek si vysává pokoj. Vysává si mozek. Hele, my ho jdeme napřed naštívit. Kdo chce vidět Arena PvP? Asi všichni. A jsme zde, teďkom jdeme za Lukáškem. Tady teďko stavěj. Teďko tady stavěj, takže nevím. A Zdá se být. Ukážem musí stromy. to je jako hovodo. Jo a kdybyste chtěli ten Team Fortress, já ho zkusím nějak nastavit, aby šel, takže až budu doma, tak to zkusím nastavit. No, Roman tam možná tak bude, když bude chtít. Já musím pak nabít mobil, takže nevím, jestli to z tohoto videa uvidíte hodně věcí, ale pak kdyby se mi vybil mobil, píchnu ho na nabíječku a dotočím to na foťáku. Že, Romane? Takže zatím čau. A jsem tu zase zpět, pardon, že to tolik sklíhám, ale víte co, já vám omluvím. A je tu zase Roman a my jdeme navštívit Lukáše. Takže musíte počkat. Čau, zatím čau. Nestejně to dělají. Tak pardon, že to nejde střihnout, ale já jsem takový dement.
Takže Pardon, dneska mi zlobím. Takže dámy a pánové, Lukáš už jel k tátovi, takže neuvidíte Arena PvP, neboli Lukáš. Já se vám moc omlouvám, že mi to nejde stříhat moc, že to nezakrývám. Já si zítra vezmu moji zakrývačku, no to normálně přeložím, ono to zakryje obrazovku a pak to prostě můžu líp stříhat, takže nevím. Kdybyste chtěli vidět Team Fortress, tak napište do komentáře. A zase, jakoukoliv hru, Who's Your Daddy, Hello Neighbor, zeptejte se na cokoliv. I pan Roman tady rozluštil ještě lepší příběh, než vám rozluštil Freddy a Tom. Něco doupě. Jenom Hello Neighbor, že Tomasově doupě. mám jenom jednu pravdu, že sousedová rodina je ve sklepě. To je jediný nájsový. Ano. Ano, máš pravdu, takže my se přesouváme. Zatím čau. Takže my jsme zase zpět a jdeme prostě dolů. Takže jak vidíte, máme to krásné domy, krásné auto. A Roman se tady malý přizabil. Hele, dámy a pánové, já se s váma loučím. Ale tím Čau!